Rychlovka. Filmová rychlovka. Pořad s povolením představit aktuální premiéry v našich kinech. Tenhle týden je to samá klasika. Shakespeare, Snoopy a James Bond. Agent 007 má na mušce organizaci s názvem Spectre. Šéfové jeho pátrání neschvalují, jenže Bond se nezastaví před ničím. Zvlášť, když stopy vedou k jeho dětství. Předchozí Bondovka zkoumala vlastní podstatu celé série a právě je považována za jednu z vůbec nejlepších. Důstojně se na ně ale navázat nepodařilo. Film se napůl pokouší o další sebereflexy a napůl se vrací k pozlátku starších Bondovek. Ani jedna poloha není zpracovaná pořádně a dohromady je to celé takové nijaké. Snaha o hlubší psychologie buď slabá, nebo obsaná ze Skyfall. Opulentních akčních scén je potom docela málo a většinou nejsou nějak výrazné. Film zachraňuje výborné herecké obsazení, spousta nostalgie a velkolepá úvodní akce. Filmy podle her Williama Shakespearea se točí už od vynálezu kamery. Ten nejnovější adaptuje historické drama Macbeth. Michael Fassbender si v něm zahrál skotského generála, který se podle věštby má stát králem. Cesta k trůnu je ale krvavá a Macbeth začíná postupně propadat šílenství. Moderní verze je natočená hodně syrově, je plná bahna a špíny. Realistické podání však nejde vůbec dohromady s květnatými Shakespeareovými replikami. Jedno se s druhým neustále tluče a tak se dá do hutné tragédie ponořit jen s vypětím všech sil. Nepomáhá ani vysloveně šnečí tempo. Herecké výkony a kamera jsou sice úchvatné, ale jako celek jde film doporučit jen opravdu trpělivým divákům. Nejlepším filmem týdne je překvapivě animovaný Snoopy. Populární pejsek se dočkal počítačového 3D zpracování a funguje to až nečekaně dobře. Na trojrozměrných postavičkách nechybí jednoduché obličeje z komiksů a pohyb je tak trochu trhaný, jako ve starých filmech a seriálech. Snoopy v nejnovějším dobrodružství létá s válečným dvouplošníkem a Charlieho Browna trápí láska. Aby svou vyvolenou dokázal oslovit, bude muset sebrat svou veškerou zbabileckou odvahu. Přelomovou událost nečekejte, ale mezi filmy pro nejmenší Snoopy letos jednoznačně vede. Je fajn mít někoho, kdo mě poslouchá. To je z aktuálních premiér úplně všechno. Příští týden nás čeká neskutečných 8 novinek, takže šetřete síly a znovu si nás najděte.